Na úvod je třeba si uvědomit, že provoz bezpilotních zařízení, to znamená tzv. Dronů, ale i řiditelných modelů letadel a vrtulníků, je v obecné rovině upravován předpisy o leteckém provozu, který garantuje Úřad pro civilní letectví. A k tomu v současné době přidává novela zákona o ochraně přírody a krajiny i regulaci provozu těchto zařízení na území národních parků. Na území národních parků je tedy zakázáno provozovat tato zařízení mimo zastavěná a zastavitelná území obcí, to znamená řekněme ve volné krajině v přírodním prostředí. Důvodem této regulace je samozřejmě případný negativní vliv provozu těchto zařízení na zvláště chráněné druhy, především ptačí druhy, popřípadě i možnost obecného ohrožení zdraví života osob v případě pádu těchto zařízení do porostů pak může hrozit i třeba nebezpečí požáru. Takže ze všech těchto důvodů přibyl v novele tento zákaz.